Řekněme, že potřebujeme zabezpečit úsek silnice v obci a pořídíme si za tím účelem radar. Jak takový radar funguje? Automaticky přeci. Ale ouha, místo sofistikovaného přístroje s mikrovlnami a mikroprocesorem nám přišel poštou člověk jménem radar. Můžeme ho použít k měření rychlosti v obci? Samozřejmě, jen ho budeme muset naučit, jak postupovat. Skutečný radar je upevněný u silnice. To nebude pro našeho radara problém, posadíme ho na židli a může se měřit. Jak? Skutečný radar vysílá ve směru přijíždějících aut mikrovlny, které po odrazu od karoserie auta zase zachytává a na základě Dopplerova jevu vyhodnocuje. Náš radar také vyzařuje nějaké elektromagnetické záření, jako například tepelné nebo světelné, ale neumí s ním moc pracovat. Musí zkusit něco jiného, třeba zvuk. Nechme radara na přijíždějící auta křičet s nějakou vhodnou frekvencí. Dobré je třeba komorní A 440 Hz, protože to lze snadno skalibrovat pomocí dostupných ladiček. Je to všechno? Ne. Radar se ještě musí naučit, kdy auto jede moc rychle. Jak to pozná? Jakým způsobem se změní tón, který po odrazu od karoserie auta doputuje zpátky do radarových uší? Vytrénujme radara na tón rychlosti odpovídající 50 km v hodině, tedy 14 metrům za sekundu. To je rychlostní limit v obci. Jaký tón radar po odrazu uslyší? Všimněme si, že tohle už není jednoduchý případ pohybujícího se zdroje nebo pozorovatele, jako dřív. Když radar začne křičet, je nehybným zdrojem, jedoucí auto je svým způsobem pohybující se pozorovatel a cestující uvnitř slyší radarův křik o dopplerovské frekvenci F. A jako auto rovná se F0, frekvence radarova křiku, krát rychlost zvuku plus rychlost auta lomeno rychlost zvuku. To ale není všechno. Karoserie auta odrazí zpět k radarovi tento zvuk o frekvenci FA, jako kdyby jej sama vysílala. Nyní máme pohybující se zdroj a nehybného pozorovatele, který slyší tón o frekvenci F rovná se FA krát rychlost zvuku lomeno rychlost zvuku minus rychlost zdroje, což můžeme rozepsat na F0 krát VZ plus VA lomeno VZ, což je vlastně tento vzoreček, krát ten zbytek VZ lomeno VZ minus VA. VZ se tady vykrátí a zbyde nám F rovná se F0, tedy původní frekvence, krát VZ plus VA, rychlost zvuku plus rychlost auta, lomeno VZ minus VA. Dosaďme a podívejme se, má-li radar vůbec šanci poznat rozdíl. V jeho případě F rovná se 440 krát 340, to je rychlost zvuku v metrech za sekundu, plus 14 lomeno 340 minus 14, což je přibližně 478 Hz. Tento tón je někde na půl cesty mezi tóny B a H v té samé oktávě, jako bylo radarovo původní komorní A. Je to malý rozdíl, ale dá se poznat pouhým uchem. Jakou frekvenci musí radar slyšet, aby autu signalizoval, že jede moc rychle? Vyšší rychlosti auta dají v našem vzorečku většího čitatele a menšího jmenovatele, takže zaručeně vyšší frekvenci. Naopak, jede-li auto pomaleji, bude frekvence nižší než těchto 478 Hz. A to je všechno. Máme ve funkci funkční lidský radar, minimálně do té doby, než nám odejde na konzervatoř.